Čau, tady je Honda. A Verča. Berko, my na kolej. Zdravím vás ze 152. dne, ne 3., jak jsme omylem napsali teďka do příspěvku. A opravíme to. A zdravím vás v předměstí Edinburghu. Když se kouknu takhle okolo, tak to tady vypadá docela neskotsky. Fakt jako hezký počasí. Písčitá pláž. Jako zvláštní. No a to jenom tady dole, až teď začal svítit sluníčko. Je to fakt, no, celý den bylo tak jako ráno bylo tak jako nevlídno ještě. Poslední dělo jsme dělali vlastně z toho hřiště, jak se nám kluci pokousali do pindíku. A kouzl Vojta Olíka, bylo to, když sklouzávali ze sklouzavce spolu a Vojta jak se otočil, tak se musel asi pomstit za něco a omylem ho trefil. A Olík by to chtěl oplatit, to nebylo, ale... ne, to nebylo jako, že by vyložil mu stáh kalhoty a šel po ně. Většinou to nedělají, to je pravda. Není to jejich obvyklá, jako na to chvíle většinou si ubližují úplně jinak. Takže dělali jsme do odtamtať a následně jsme pokračovali do Stirlingu, kde je hrad a je tam pomník Williama Wallace, ale neviděli jsme ani jedno, protože je to oboje na kopci a Verunku bolí. Viděli jsme to, ale ze spoda. A Verunku bolí koleno, takže prostě kopečkům se musí trošičku vyhejbat. Přesně tak. Ale vydává oddech. Ale Stirling byl fajn, strávili jsme tam fajn noc, večer. S dalšíma lidma přes warm shower, bylo to příjemné posezení, dali jsme si super vegetariánskou večeři a včera jsme pokračovali do Falkirku. Ano, a to byl právě ten odpočinek od Oldy pro mě, bylo to krásný, 93 km, to on prostě umí, no, ještě na závěr stoupání do kopečku. A ten kopeček byl malinký, ale... No, jako ono je malý z 0 do 150, ale zase, když to takhle prudký, to zase tak úplně jako příjemný, není, no. No, každopádně, když... Ale vyjeli jsme to. Necháme stížnostma, ale viděli jsme Falkirk Wheel, což byl byla krásný, super věc, fotky krásný. Tam máte. A já jsem teda netušil, že to je jenom jako turistická atrakce teďka, myslel jsem, že tam opravdu jezdí reálně nějaký lodě a nejenom takový ty turistický úzkotrupý čluny, co jezdí na kanále. Potkali jsme se tam... Jako plachetnice jsi tam čekala, nebo nějaký takovýhle z moře? No, nějaký jako nákladní lodě, on má co vozí třeba uhlí nebo tak, no, ale... To jsou prostě úzké, to je to furt kanál, no. No, jsou to takový ty čluny, no. Jako jsme posílali třeba dole z Anglie nebo z Walesu, takový ty klasický, kterých jsou tady plný kanály. Ale jako zážitek to bylo zajímavé, moc hezký to tam bylo, no. Tak, akorát teda narváno lidma samozřejmě, což jako... Netušil jsem, že to je taková turistická atrakce, takže lidí bylo hodně. Potkali jsme se tam s našimi fanouškama ze Slovenska, takže zdravíme, rádi jsme vás potkali. Ale kluci asi divuči, aby se vás nekousili o pindíka. Puse. A včera jsme dojeli k Báře a k její rodině po těch 93 kilometrech. Část vedla podle kanálu, což bylo celkem fajn, ale ve městě to začalo být trošičku nepříjemný. No to mám zase říkat já, když si budem stěžovat. No, ten kanál byl celkově celou dobu super. Dokonce to byl i takový jako asfalt, že to nebyl ani žádný písek, až na takový úseky přes akvadukty, kde byly kostky a byly mezi nimi díry, tak to se fakt nedal. Hlavně to bylo třeba takhle široký a nebylo tam zábradlí, no, tak to bylo takový. To se muselo převíst. A ještě to byl takový hrozně vysoký akvadukt, tak Honda ten se nekoukala radši ani dolů, že z toho nejsou fotky, protože to někdo neměl si vyfotit. Pak tam byl i nádherný tunel, takový osvícený, jste určitě viděli na fotce, ten byl moc pěkný. No a tam šlo o to, že tady u města už ten, trošku se to jako ještě zúžilo ta cesta a už tady začala být hodně frekventovaný a hlavně ty lidi jako proti vám oni nespomalej. Takže vy se jim vyhejbáte a oni nespomalej a prosvištěj tou úzkou, to nebylo to příjemný no, s dětma kor, takže už jsme byli rádi, že už zahneme na silnici, což to zní divně. To jsme pak cíli taky nebyli, protože tam zase bylo strašně moc aut. No, v Edinburghu celkem frekventovaný. Prostě ty velký města na pro nás jsme, úplně jsme byli unavený, takže... Nesmlsaný s Kockem tam na severu do nikdo skoro nebyl. No, to je pravda, ten Glen Trail, kde jsme potkali 5 lidí za celý den. Ještě to bylo široký, fajn. Takže dojeli jsme k Váře a k její rodině, hrozně fajn večer jsme strávili, zjistili jsme, že máme společný známý, zdravíme Bénu a... Dali jsme si výbornou péu, takže jsme se zase vzpomněli na Španělsko. Tak a výborný Portobello, teda Verča, ne? No to taky vtipný, vždycky píšeme všem, že nejíme houby a mořský plody. Tak byl předkrm houby a jako hlavní jídlo mořský plody, ale... Pája s mořskýma plodama, ale bylo to výborný. Ale tam byly krevety, takže ty mám ráda. Já jsem si fakt pochutnal, fakt to bylo super. Já na páje taky. Ale jako fakt, že to úplně nevyhledáváme. Každopádně hrozně příjemný večer, další super lidi, co jsme poznali, kluci si nám vyblbli s dětma, s hračkama,
Vyspali jsme se v karavanu úplně do Růžova a jenom jsme nikam nepospíchali, vyráželi jsme asi v 11 hodin, docela nám to trvalo. A vyrazili jsme do centra Edinburgu, takže... Krásné město, spousta krásných budov, všeho, ale spousta, možná že ještě spousta lidí prostě. Jako klasika ty velký města, že jo, je to hezký vidět, ale prostě zase s těma kolama tam kličkovat mezi davama, musíte furt koukat, jako kde máte věci, do toho děti tam zlobějí, vidějí všechny ty atrakce, co by chtěli, vymýšlejí si, že by chtěli v nejdražším krámu zmrzlinu nebo bombony za 5 liber a podobné věci, takže jako kouknout a rychle pryč, ale je fakt, že to centrum opravdu bylo hezký, ale asi tam být nějakou jako méně atraktivní dobu, což je asi, nevím kdy, na štědrý... Když prší, no, ne, počkej, to je pořád. To ne, to normálně, no, tak má, nevím, na štědrý den jako v noci. No, a nebo je hodně velký teplo, že by se všichni stáhli k vodě. Jako netuším, no, ale Edinburgh moc pěkný. V centru to cykloježdění nic moc, tady u vody už je to lepší, nebo tady v tom jakoby městě, v té části u moře, tady už jsou cyklostezky. A teďka tady jedem po promenádě a za chvilku stočíme na sever do Rostlinu, kde budeme dneska spát u Milady. A kluci už se zase těší na děti. Ano. Tak. A my se těšíme na odpočinek. Nebude ho moc, protože nám to tady trvalo, takže stejně tam přijdeme až v 5, ale no, jasný, těšíme jo. Se i tak na odpočinek. A zítra vlastně už asi poslední den ve Skotsku. No. Jo. Zítra poslední den ve Skotsku, pak už budeme v Anglii, kde budeme ještě asi 3 dny. Aha, pardon. Měli o ty důležitý věci. Mám tam být cider, protože nám bude levnější než ve Skotsku. A kdo to nevíte, tak ve Skotsku uvalili nějaká jako stanovená minimální cena na jednu jednotku alkoholu, což u tvrdýho alkoholu vychází celkem rozumně, ale dost to navyšuje ceny toho levného alkoholu. Takže cider, který v Anglii stál libru pade, nebo v Irsku jako 2 eura, tak tady stojí 5 dvoulitrovka, což prostě je dost drahý na to, aby jsme si to kupovali. Takže se nemůžeme opíjet, no. Vyloženě. Já myslím, že včera, jsi seděl s tou slivovicí, se tak nevypadal. No, tak dobře. Že se nemůžeme opíjet. Ale, no, takže pak pojedeme ještě 3 dny Anglii. A pak už nás čeká trek z Newcastle do Amsterdamu. Už máme lístky. Kupovali jsme včera, předevčírem. Ne, včera ráno. Kupovali jsme včera ráno, protože když to koupíte s předstihem, tak to vyjde výrazně levnější, než byste to kupovali na poslední chvíli zhruba o polovičku. Takže lístky máme a doufejme, že se nic nepokazí. Pojedeme jak masňáci, to jsem neřekl. Pojedeme jak masňáci. Přesně, máme i okýnko. Kajutu s okýnkem. Přesně, a i snídaně jsme si dali. Dokonce, takže to jako velký luxus nás čeká. Máme to. Jo, tak je to nějakých asi 18 hodin trajektem přes noc, tak ať to máme, vekně to okýnko. Ať to máme trošku komfortní s klukama, ať se tam nezblázníme z toho. Zase no, se začíná nějak práv. Začíná jim moc živočet. Budu spinkat, už je tak dneska unavenej. Takže Verča půjde uklidnit děti a já se s váma zatím rozloučím. Na závěr tady mám děkovačku za startovač, takže děkujeme Honzovi Jelínkovi, zdravím a díky moc za podporu a posíláme pohled. Díky moc všem, co nás sledujete. Díky za lajky, sdílejte, lajkujte, nezapomeňte sledovat náš YouTube kanál, kde je spousta zajímavých videí, bonusový video na téma elektronika a samozřejmě sestřih z Via Verde Ojos Negros, což byla úplně super trasa. Tak jo, mějte se a těšte se zítra na další video. Čau.